Takže ahoj, tohle je moje úplně první video, kdy si se mnou budete tady háčkovat jak od začátečníků, tak po mírně pokročilé, pak fakt pokročilé. Takže dneska je to takový půl na půl, ale i pro začátečníky, takže uháčkujeme z takového ježička. Vidíte očička, ještě tam do příštího videa. Takhle uděláme pak ouška a podliny, ale to bude až v příštím. Takže, co na to budeme přidat? 2 příze. Já si zvolila béžovo-červenou. Červený bude takovýto ty bodliny a hlava bude béžová. Nejlepší je na to Himalaya Dolphin Baby. S tou se háčkuje asi úplně nejlíp. Poté budeme potřebovat háček 5 mm, také nůžky, označovač, tupou jehlu a očička. Nejlépe nějaké velké, já mám tady ty 12 mm. A poté výplň. Tak, ať nezdržujeme, ať se nám to povede co nejrychleji, tak už můžeme začít. Magickým kroužkem začínáme. Takže připravíme si takto dlaň, na to položíme přízy. Jo. Takhle malíček dáme pryč. Tady z boku, aby se nám to překřížilo. Malíčkem chytneme. Vezmeme si háček. Tady prostrčíme. Tuto přízi vezmu. Tady proberu a udělám pevný oko. Poté si přitáhnu očko a ukoukejte. Teďka musíte koukat, protože mě to moc nejde vyslovit. Takže vezmu háček a tady, jak máme to kolo, tak v tom máme takhle prsty. Takže jak mám očko, tak to dám do toho velkého oka. Pak to mám takhle, tady tu přízi naberu a vzniknou mi takhle očka. A vezmu tady tu přízi a takhle to tam utáhnu. A ještě jednou pro vysvětlení. Tady mám takhle ty očka, tady dám do velkého oka, vezmu a ještě a takhle. A teďka to uděláme 6krát. Tak, když už máme 6, tak tady nám takový cancourek, za který zatáhne. Někdy to nejde, někdy to jde stuha. Tak když tak zavolejte rodiče a nedělej to. Tak, ten cancourek nás teďka nebude to. A teďka to budeme dělat takhle do kolečka. Tady začínáme vlastně takhle. Tady už máme ten nosánek. A my to budeme takhle rozšiřovat a pak si vezmeme tu červenou a to. Ale to nás teďka nezajímá. Takže jak mám teďka takhle, to bude dělat. Tak, teďka píchnu tady. Píchnu hned vedle. Tady naberu tu přízi. Vezmu, takhle utáhnu. Vezmu si označovač a tady dám. A teďka budeme dělat úplně to samé a tady vždycky do těch oček. Až tady u označovače, tak tam skončíme. Tak pojďme na to. Takže pícháme tady. Někdy to jde blbě, někdy se to fakt musíte tam. Já se třeba dávám tady takhle na stůl, abych to tam fakt jako propíchla. Tak. Musíme si držet to. A v dalším tohle to už je jako ty, co umí už háčkovat.
A v dalším tak budou ty bodleny. A také udělám video pro úplný začátečníky, který vůbec ještě asi neumí háčkovat, tak to budu taky dělat video. Ale nejlepší je koukat prostě po ty návody. Teď jsme u posledního a tady máme další. Takže tam teďka zase píchnem. Takže jak jsme vlastně u tohodle, tak tam zase píchnem. Tady ten se musíme dát takhle dovnitř a podržet ho tam, takto. Tady to si vyndáme. Dáme to, jak jsme si udělali tady, tak to tam dáme, protože to je vlastně to. A háčkujeme dál zase kolečko. Kdyby se vám to takhle jako už takhle tak si tam takhle dejte prst a dejte si tam prostě prst, aby se vám to takhle nekroutilo. Já tady ty očička a ty označovače tak kupuju ze Sheinu. Tam mají takovouhle sadu, úplně stejnou s očičkama. Takže tam je kupuju a zatím mě nesklamali. Háčky teda, já tady ty háčky tak mám z Kiku. Tam je vlastně ta sekce háčkování a pletení a šití. A když se vám to bude kroutit, tak si to takhle udělejte a začněte znovu, aby se vám to prostě nakroutilo. Někdy se stává, že se fakt kroutí strašně a začít úplně odznova, že jste si třeba fakt moc utáhli tam magický. Ale ono, já teďka jsem odesla toho plešáčka, ale ono pak na tom plešáčkovi je to vlastně fakt vidět, jak jste háčkovali. Takže tohle je spíš jako pro mírně pokročilé. Není to úplně pro začátečníky, nevím, co jsem to tady v začátku zmiňovala. Ale tady pak můžete vidět, jak vlastně ten krouh a tady vlastně tohle, tak bude takhle vevnitř. Takže vy vlastně venku toho plešáčka budete mít venku tady to. Jo? Takže můžeme asi háčkovat dál. A kdybyste chtěli fakt moc druhý díl, takže budete mít vlastně rozdělenýho toho plešáčka a nedodělanýho vlastně to. Ale základní je umět magický kroužek, protože pak tady v tom videu jste úplně na nic. Tady to je hlavně ve shortu se naučíme společně magický kroužek. Někdy v shortu. A já mám tady už jenom takovýhle kousek, ale to by mi mělo vidět. A takhle už je z toho docela i placka. No a takhle pokračujeme dál. Zase udělám poslední. Pak to můžete takhle i rovnat. Můžete to, nevím, jestli to vydrží teda u psa, tahle hračička, ale psovi se to určitě líbit bude. Ten to ocení jako hračku. Ale teda, já se vám tam blíž. Takže pak musím zase předám samka. Si říkáte, já když jsem se koukala na různý návody, než jsem udělala ten svůj, no, tady Ježiška,
Úplně stejný návod od Clarus Art. Tam má taky. To má na kulečku, ale vlastně s tou dělá to takový to. Ale co jsem chtěla zmínit, že teďka bude dostupný na mém kanále, jelikož jsou teďka chřipky a já pro vás budu dělat takovou školu, tady možná, kde se společně naučíme háčkovat. Ne jako přímo školu, ale bude to takový, že se prostě spolu naučíme háčkovat. Jako základní to. A pokračujeme dál. V příštím třeba dalším návodu, tak budeme použít takhle až takhle velký kolečko a budeme dělat sušenku. Já už tady dělala sušenku. Ježička budu prodávat kámošovi ve škole. Budu dávat. Já tam ve škole rozdávám plešáčky, který u háčku pracně. Také pak tam rozdám, když se to zase nepovede. Takže toto. A ono vlastně, když vy ještě neumíte háčkovat, tak to chce fakt umět někde se najít. No a pak tam vlastně dát toto očička. Ještě je čas na očička. Jestli chcete, může být jenom čumáček. Jako béžovej. A tady už vidíte, že už tady máme ten čumáček. Takže teď by se to mělo zvětšovat, uvidíme. Pokud se vám to bude zmenšovat, tak rozšiřovat. Aspoň jednou za čas rozšířit. To. Možná k tomu dám i hudbu, ale pardon, že tady jsou někde i místa, kde nemluvím, ale ono je fakt potřeba soustředit se. A teďka jdeme dál zase háčkovat. Já se vám ozvu, až budu u tohoto, ale pořád to uvidíte ovšem na kameře. Ten, kdo se dívá, jenom jako dívá, ještě k tomu neháčkuje, tak se zatím podívejte, doporučila bych vám se zatím jenom podívat na ten návod a hlavně přečíst si, jestli je pro začátečníky nebo ne. Že když jste fakticky začátečník, tak je to pro vás blbý. Protože nebudete vědět, co máte dělat, když neumíte háčkovat. Jo. Už jsem točila, měla jsem YouTube, teda neměla jsem YouTube, chtěla jsem se ho brácha s tím začat také. Nebudu ho tady zmiňovat. Ono záleží, jak uděláte pak velký ten nos, že pak budete mít úplně jinou hlavu. Ale vůbec to ničemu nevadí. Vy vlastně potřebujete tady ten čumáček hlavně. Tam si v příštím videu budeme dávat takhle nosák. Já tam teda nosanek nedávám, protože si myslím, že by to bylo originální. A hlavně, tohle potěší každou holku, když to dáte klukovi, tak to potěší. Mělo by to potěšit i kluky. Ale, holky,
kluci to moc neocení, že? Kdo už umí, tak tam může měnit, rozšiřovat. Ten, kdo ne, tak to bude mít trošku blbější. Rozšiřování je, že si píchnu do toho jednoho očka, protáhnu to a tady do toho očka, co jsem píchla, tak píchnu ještě jednou, udělám úplně to stejně. A tím to rozšířím. Takže kdo bude chtít, tak možná, že to tady budu i tady nahoru. A prosím, dejte mi odběr. Takže čau, dej odběr a já jdu zase háčkovat. Tady už můžete vidět, že už jsem fakticky rozšířila. Dej odběr a sleduj můj kanál a uvidíme se.